Dobrý večer. Vítejte, milí diváci, u kulatého stolu, u interaktivní besedy, kterou pro vás vysíláme téměř každý pátek. Prožíváme čas dušiček, čas, kdy si možná mnohem víc, než kdy jindy uvědomujeme omezenost a konečnost svého života. Nemoc jako kdyby byla určitým znamením, určitým znakem, určitým předznamenáním této omezenosti a konečnosti. A právě o nemoci, o těch, kdo nemocí trpí a také o těch, kdo je doprovázejí, budeme dnes večer mluvit s těmi, kdo jsou nemocným na blízku. Pozvání do našeho studia přijala paní Jana Síbrová, která je spoluzakladatelkou a také vrchní a vedoucí sestrou v domácím hospicu Duha. Hezký večer. Vám dobrý večer, vám ve studiu a dobrý večer všem divákům. Naším hostem je také páter Bohumír Vytásek, který působí jako nemocniční kaplan a je zároveň biskupským delegátem pro pastoraci nemocných. Dobrý večer. Dobrý večer vám všem. A vítám také lékařku, paní doktorku Lenku Lazeckou Delongovou, která pracuje v mobilním hospicu Ondrášek zde v Ostravě. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. Nemoc, to je stav, kdy pociťujeme, že nemáme všechno ve svých rukou. My dnes budeme mluvit především o těch, kdo jsou těžce nemocní, ale přesto se zeptám našich hostů, jak vy nemoc prožíváte, jak ji vy vnímáte, ať už je to třeba ta podzimní chřipka, kašel, rýma, co pro vás tahle situace znamená? Paní doktorko. Tak já teda, ač lékařka, tak takové běžná nachlazení nebo nějaké virózy se teda snažím překonávat sama a kolegy lékaře moc nenavštěvuji, ale možná i tím, že jsem denně v kontaktu s umírajícími lidmi, tak se snažím jednak k sobě i k pacientům přistupovat trošičku více komplexněji a hledat smysl nějakých věcí. A tak asi v situaci nějaké těžší nemoci, což doufám, že mi teda nepotká, bych tam asi hledala nějaký signál toho, že se něco děje v mém těle špatně, nějaká nerovnováha. A brala bych to jako takovou výzvu, hlavně hledat i tu první chybu té nemoci třeba v sobě. Jak vy uvažujete o nemoci? Také za sebou máte zkušenost, kromě současného působení v hospicu, tak dlouhá léta například na tom pověstném Áru. Já si myslím, že těžká nemoc nás nějakým způsobem zastaví. My nějakým způsobem vyjdeme z těch zajetých kolejí. Těžká nemoc s námi otřese naší nějakou pozicí jistou, kterou máme v zaměstnání nebo v rodině, ale také si myslím, že to je čas, který je velmi požehnaný, protože nějak vpravdě můžeme také nahlédnout na svůj život. Můžeme také možná poprvé ocenit práci zdravotníků z druhé strany, protože když vám někdo poslouží a jste vlastně v roli nemocného člověka, tak se začnete dívat na celou tu problematiku daleko jinak, citlivěji, otevřeněji. A možná je to také čas i poděkovat své rodině, která má trpělivost, když já jsem netrpělivá v nemoci a chci brzo být aktivní, ale také možná i poděkovat svým přátelům, kteří mě v době nemoci navštěvují. Vy jste duchovní, otče Bohumíre. Je podle vás nemoc i nějakým znamením zhůry třeba? Já jsem se chystal, promiňte, na odpověď, jak pro mě ta nemoc na mě působí. Ano, jak vy prožíváte nemoc? Ano. Takže to bývají většinou nějaké ty chřipky nebo angíny, takže mě to v prvé řadě vykolejí, protože prostě z toho zajetého programu a to, co mám před sebou, tak je potřeba zajistit nějaký zástup a takhle. A třeba posunout nějaké akce a podobně. A vy máte velké množství. Když tohleto se mi podaří, tak potom v té posteli už pak jsem spokojený, protože to nebývají těžké nemoci. Bohu díky tedy. Zatím tedy, bohu díky, ano. A k té druhé otázce, jestli nemoc, ať už tedy ta opravdu těžká, nebo i ta běžná, která nás navštěvuje možná několikrát do roka, jestli je i nějakým znamením třeba z nebe? Já bych na to odpověděl tou zkušeností jednoho člověka z mého prvního kaplanského místa v Uherském Brodě. Ten člověk řekl, já jsem vděčný Bohu za ten infarkt. On mě zastavil. Vy tedy potvrzujete slova, která zazněla už tady od zkušené Jany Síbrové.
Je to tak, protože já sama jsem tady byla zastavena ve svých 50 letech. Kromě 2 porodů jsem nikdy nebyla hospitalizovaná a před rokem jsem podstoupila celkem těžkou operaci a 2 měsíce jsem byla tedy skutečně vyřazena z provozu. A já musím říct, že pro mě to bylo celoživotní zastavení, kdy jsem skutečně z nemocničního pokoje tak nějak mohla vpravdě nahlédnout sama na sebe. A mohla jsem opravdu ocenit své blízké. Já jsem si uvědomila, že bez Jany Síbrové svět pokračuje dál, že domácí hospic v Hořicích funguje skvěle, že funguje mnohem lépe, než když mám tendenci všechno dozorovat a u všeho být. A bylo to pro mě opravdu takové hluboké takové poděkování vlastně těm lidem, že jsem jim to mohla vyjádřit. A možná jsem si jich mohla všimnout daleko víc právě protože jsem se sama zastavila. Vy jste, paní doktorko, říkala, že vás se zatím žádná těžká nemoc, opět řeknu bohu díky, netýká. Přesto jste se rozhodla pracovat jako velmi mladý, sympatický člověk na oddělení nebo zkrátka v profesi, která nepřitahuje mnoho lidí. A to je paliativní medicína, to je práce lékařky v hospicu. Co stálo za tím vaším rozhodnutím? No, když to vemu trošičku obšírněji, tak třeba na vysoké škole jsem o žádné paliativní medicíně nikdy neslyšela, což si myslím, že je chyba. A doufám, že to teď napravíme, protože na lékařské fakultě v Ostravě budeme od letního semestru vyučovat paliativní medicínu jako povinně volitelný předmět. A vy budete tedy v pedagogickém sboru na toto téma. Budu. Takže pozvánka pro zájemce o toto téma právě sem do Ostravy. To je spíš jako pro studenty medicíny, tak ale asi se někteří dívají. A po škole jsem vlastně nastoupila na interní oddělení a tam jsem teda poprvé začala právě přemýšlet nad tím, jestli mají pacienti dobře řešenou bolest, nebo proč, když tam už přijede třeba umírající pacient, tak mu ještě dáváme infuze, zajišťujeme mu centrální žílu, dáváme mu výživy. Tak jsem si trošičku hledala na internetu a našla jsem právě něco o paliativní medicíně a shodou okolností vlastně jeden z kurzů, který je povinný k atestaci na praktického lékaře, což jsem si vlastně dělala, byl kurz paliativní medicíny. To byl teda jediný kurz, který za něco stál. A tam jsem teda potkala paní Síberovou, která tam měla přednášku a tam mě to teda jakoby nahlodalo a řekla jsem si, jo, jako něco takového existuje. A udělala jsem si teda atestaci na praktického lékaře, ale to nebylo úplně to právě ořechové. A tak jsem začala právě přemýšlet o tom, že bych se vydala tou cestou paliativní medicíny. Potkala jsem paní primářku Palasovou a tak jsem se začala vlastně vzdělávat v paliativní medicíně. A je to úplně úžasný obor právě tou svojí komplexností a hlavně tím, že vlastně na interním oddělení nebo i na obvodě jsem se nikdy nesetkala s takovým jakoby vděkem a poděkování jak pacientů nebo rodin, když to teď vlastně při práci v mobilním hospici máme takovou úžasnou zpětnou vazbu a to prostě je takový ten náboj a to prostě proč tu práci děláme. Dobré vztahy se říká, že k paliativní medicíně patří, že jsou jejich naprosto zásadní součástí. Vy byste nám, paní Síbrová, ve stručnosti vysvětlila, v čem paliativní medicína spočívá? Tak paliativní medicína především chrání, ctí a brání lidský život. Snaží se ošetřit všechny okruhy pacienta. Snaží se také samozřejmě nabídnout blízkost a skutečně pocit, že člověk není v těch závěrečných chvílích života sám. To je paliativní péče, hospicová péče. Pálium je úleva, rouška, je to obejmutí toho člověka v tom závěru života a je to láska, s kterou bychom měli k těm lidem vlastně přicházet. Jak v hospicích, tedy můžeme říci v rámci paliativní medicíny, tak také ale na dalších pracovištích naší současné medicíny působí ve svobodných demokratických zemích také nemocniční kaplani. Vy o ně pečujete jakožto biskupský delegát, jak jsem řekla, otče Bohumíre, ale sám také nemocné navštěvujete, pomáháte jim, jste jim na blízku. Co vás k tomu vede? Tak v prvé řadě je to kněžské poslání, protože to patří k práci, ke službě každého kněze, péče o nemocné. A tak jsem to hned na začátku prostě jako mladý kněz jako chtěl věnovat se nejenom mládeži, ale věnovat se jaksi lidem i starým a nemocným. A tady k té péči, kterou teď mám i vůbec k tomu delegátovi pro nemocné, pro pastoraci nemocných a k té službě v nemocnici, to bylo takové boží řízení. Víte, že tehdy ve fakultní nemocnici
působili dominikáni a ti naznali, že to už je nad jejich síly. A tak bylo potřeba, aby se kněží v Olomouci postarali o nemocnici nebo nějakým způsobem. Tak jsme si rozdělili 7 kněží ty dny, každý kněz jeden den jako pohotovost. A zařídili jsme jakýsi dispatching mobil. A já jsem vzal neděli, protože na domě jsem měl 1 mši svatou, jak si spolubratři, kolegové mívají běžně 3. Tak jsem vzal tu nedělní mši svatou v nemocnici a s tím i tu službu potom nemocným. Vy tedy hovoříte o Olomouci a mluvil jste o dispečinku, který jste založili, vytvořili. Znamená to, že nemocný se na vás může v podstatě obrátit kdykoliv, když potřebuje? Ano, ten mobil mají, jednak ho mají sestry, nebo je kdekoliv, nejenom sestry, ale na každém pokoji v nemocnici je k dispozici, je tam plakátek a tam je možné volat kdykoliv. A je přesměrovaný buď na některou nemocniční kaplanku nebo kaplana a pak prostě se ta informace dostane ke kněžím. Nejen, milí přátelé, páter Bohumír Vytásek, ale také Štěpán Fábr v Praze působí jako nemocniční kaplan. Je to konkrétně ve fakultní nemocnici Motol a my jsme se ho zeptali na jeho zkušenosti z jeho služby. Kromě tedy spondylochirurgie, spinální a rehabilitace mám taky 2 stanice LDNky, dneska tomu říkáme Centrum následné péče. Je to doprovázení lidí, kteří nějakým způsobem rekapitulují svůj život. A nejsme tam k tomu, aby jsme někam jaksi manipulovali, ale jsme tam k tomu, aby jsme skutečně byli jaksi jejich průvodci, aby nedocházelo k nějakým pocitům, nějaký manipulace. Takže je to spíš o tom naslouchat, provázet a přinést, bych řekl, takovou jako úsměv a povzbuzení. Tím, že se tam pohybujeme nebo pohybují jako součást personálu, tak ti lidé mají ke mně důvěru, byť je to ze začátku vždycky takový rezervovaný přístup, ale z všeobecného rozhovoru se potom dá jaksi vytěžit to, co toho člověka vnitřně tíží a v tom rozměru ho jako povzbudit. Tím, že se tam pohybuju na tom oddělení, tak procházím těmi jednotlivými pokoji a s lidmi se pozdravím, oni mě vnímají jako součást personálu, takže ti nevěřící prostě zapřádají rozhovor v takové té všeobecné rovině a jsou to lidé, kteří tedy se třeba někdy deklarují jako nevěřící, že s Pánem Bohem nemají nic společného. Nicméně stojí také o to, aby s nimi hovořil, protože je to pro ně jakýsi povzbuzení. Zaznělo, že paliativní medicína pečuje o nejrůznější rozměry lidského života, o ten fyzický, také o ten duševní a o duchovní. Jak hospic Duha, o který se staráte, pracuje s tím spirituálním rozměrem? Máte také svého kaplana? Ano, máme kaplana pátera Pavla Rouska, kterého tímto srdečně zdravím. Je u nás od roku 2011 a je spjat s Hořicemi takovým způsobem, že jsme se skutečně potkali u lůžka umírajícího člověka. Bylo to v době, kdy jsem otce Pavla neznala, protože byl v tom našem kraji krátce. A jednou asi v 11 hodin večer v zimě rodina se rozhodla, že by k tatínkovi, který odcházel, si přála zavolat kněze. Já jsem tedy zjistila telefonní číslo, otci Pavlovi jsem vlastně zavolala a pamatuju si přesně na ten jeho příchod do té vesnické podkrkonošské chalupy, kde
sněžilo a on byl takový zachumlaný do takové teplé péřové bundy, měl čepici a přišel, sundal si, usmál se, podíval se na tu rodinu, podíval se na mě a říkal, tady je nebe na zemi a já to nevím. Jak je to možné, že to nevím? A přistoupil k tomu nemocnému člověku, který byl v bezvědomí a modlil se u něho, povzbudil vlastně tu rodinu a řekl, já půjdu za vašeho tatínka, sloužím mši svatou. A já jsem mu tenkrát říkala, pane faráři, a mohla bych s vámi? A on říkal, tak pojďte. A vím, že otec Pavel dosloužil mši svatou a já jsem se potom vrátila zpátky do té vesnické chaloupky a pán se nadechl, vydechl a byl v nebi. A u toho lůžka seděli mladí lidé a oni měli strach ze smrti toho svého dědečka. A teď se tak na mě podívali při tom posledním výdechu a řekli, to bylo tak něco krásného. Víte, a ten náš dědeček asi čekal na toho pana faráře ty 2 dny. A protože já nevěřím moc na náhody, tak když jsme se potom ještě potkali 2krát nebo 3krát, tak jsem otce Pavla oslovila a on se stal součástí společenství. Vstupuje vlastně do života nás všech. Není to jenom do života našich pacientů a jejich rodin, ale on vstupuje skutečně k nám. On je informovaný o tom, co se v hospicu děje. On je taky informovaný o našich životních příbězích, které nějak i s tím doprovázením souvisí. Jsme přátelé, slouží za naše nemocné mše svaté, podporuje je modlitbou, můžeme se na něj obrátit kdykoliv a máme ho všichni rádi. Přece jen ta situace v naší republice je taková, že jaksi k víře nebo k církvi se nějakým způsobem nehlásí většina našich obyvatel a možná v určité etapě životní je pro mnoho lidí toto něčím naprosto nezajímavým, zastaralým, něčím, co jim spíš překáží. Jak vy, otče, s tímto pracujete? Setkáváte se s odmítáním třeba své služby? Jde mi o to, zda jak si vy, jakožto nemocniční kaplan, či vaši kolegové nebo kolegyně, nejsou v pokušení někdy v té těžké situaci nemocného tu víru tak trošku podsunout, možná tak trošku vnutit? To rozhodně ne. Mluvil o tom už Štěpán Fáber. A já bych k tomu dodal, že 75%, ještě víc než 75% času, který nemocniční kaplani věnují nemocným, jsou naslouchání a rozhovory. A zdaleka to není jenom o víře. Jistě, když během toho rozhovoru narazíme na něco náboženského, třeba ta stará paní vypráví, nebo během toho rozhovoru se vykládá o tom, že s babičkou chodila na Májové a že tam zpívali a ty mariánské písně, no tak ta nemocniční kaplanka s ní zaspívá. A pak se třeba pomodlí ten zdrávas. A ona si na to vzpomene. A pak mluví dál a po několikerém setkání pak se zeptá a nechtěla byste třeba si promluvit s knězem. Není to nic násilného, opravdu. Ale i takovým způsobem se dá v lidech oživit, probudit víra. A i když to nedojde třeba ke svátosti smíření, ono kolikrát chlapi říkají, já si to s Pánem Bohem vyřídím sám. No. Pokud si to opravdu vyřídí sám upřímnou lítostí, Bohu díky za to. A také se podaří třeba přivést ke smíření s rodinou nebo se sebou samým. A to jsou velice důležité duchovní záležitosti. Paní doktorko, vy máte podobnou zkušenost z mobilního hospicu Ondrášek? Využívají tam lidé té možnosti duchovního rozhovoru s duchovním? Určitě využívají. Ono už takovou tu první psychologickou nebo duchovní pomoc poskytujeme vlastně my jako zdravotníci. Já jako lékař, když tam vstupuji a samozřejmě všechny sestřičky. A možná máme i výhodu v tom, nebo určitě máme výhodu v tom, že jedna naše zdravotní sestřička je řádová sestra, boromejka, takže už tam jakoby trošičku zjišťujeme, která rodina třeba má ten zájem o nějaký návštěvu právě našeho kněze. Většinou je to tak, že takové ty starší babičky na vesnicích mají toho svého kněze, ke kterému byli zvyklé docházet a ti vlastně za těmi našimi pacienty dochází.
A my máme vlastně dva, otce Řeholku a otce Tomička, tady z Ostravy z Ducha svatého. A překvapivé pro mě je spíš využívají právě lidé, kteří do kostela jakoby nechodili, věřili si tak třeba nějak po svém, ale jsou třeba věřící, anebo ani nejsou věřící, ale právě potřebují třeba některé odpovědi na takové otázky, které my třeba neumíme úplně správně formulovat nebo odpovědět. A hodně nám pomáhá i v tom, že říkáme, že vlastně tady dva naši otcové jsou poměrně mladí, jsou takový jakoby přístupní, jsou ličtí, jsou to motorkáři a když jakoby tohle to řekneme, že to prostě jsou jakoby normální chlapi, tak většinou jsou všichni jakoby přístupní a potom máme úžasné zpětné vazby z těch rodin. Je tam právě to smíření, jak říká tady, že i s tou rodinou kolikrát se prostě podaří vyřešit problémy, které jsme ani nemysleli, že tam jsou. A opravdu oni se otevřou a určitě jakoby máme jenom pozitivní zkušenosti tady s tou službou. Domníváte se tedy, že ten duchovní rozměr, který je součástí hospicové péče, ale je také jaksi důležitou službou i v dalších nemocnicích, dalších zdravotnických zařízeních, že je to něco, co potřebuje každý člověk? Já si myslím, že určitě, protože ta nemoc je skutečně jako šance a příležitost dostat se dál, především sám sobě. A víte, ti lidi, oni jsou skutečně křehcí, protože projdou chemoterapii, radioterapii, mají za sebou půl roku, rok, někdo 5 let léčení v nemocnicích. A já si myslím, že my musíme být právě v těch rozhovorech velice citliví a naslouchat srdcem, protože někdy ta jedna jediná věta může znamenat právě to, že jsme vpuštění do nitra toho druhého člověka. A mně se to opakovaně stalo při nočních rozhovorech, kdy jsem byla třeba požádána o aplikaci vlastně léku na bolest a přišla jsem a paní mě chytla za ruku a řekla mi, víte sestře, já jsem si uvědomila, že vlastně umírám. Já jsem to celou dobu vytěsňovala, ale já jsem si taky uvědomila, že já v té chvíli budu sama, že tam nebude můj manžel, ani mé děti, ani vy, ale že tam bude Bůh a já bych si přála přivolat kněze. Vy jste mi před měsícem říkala, že bych mohla. Víte, ale já jsem tenkrát v těch 50. letech vystoupila z církve. Myslíte si, že by přišel i ke mně? No a víte, člověk by mohl třeba říct a mohl by se podívat pod tlakem třeba času a říct, tak ten rozhovor necháme na zítra. Ale já si vždycky uvědomuji, že to je něco strašně důležitého, že se tady musím zastavit u toho člověka a že musím telefon, který mě třeba zvoní, vypnout a musím skutečně vpravdě naslouchat jeho srdci, protože já cítím, že přišla ta posvátná chvíle, kde můžu vstoupit do nitra druhého člověka a můžu říct ano. A nebo se mě ten člověk zeptá, chytí mě za ruku a zeptá se mě, a čemu, sestřičko, vy věříte? Jak vypadá váš Bůh? Jo, a to je taky taková chvíle, kdy bych mohla říct, víte, ale tak to taky necháme na zítra, nebo bude to dobrý, o těchto věcech nebudeme mluvit. Ale pro mě to znamená skutečně ta nejdůležitější část péče, protože se rodí naděje. A tu naději potřebuje každý umírající člověk, který odchází z tohohle světa. Vy mluvíte, paní Síbrová, velmi krásně a zároveň velmi smířlivě o smrti. Přitom je to téma, které se v naší společnosti téměř vůbec neotevírá. Snad jedině hospicové hnutí v České republice neustále už od těch 90. let s tímto přichází a snaží se to tabu nějakým způsobem proměnit, otevřít, ukázat, že má smysl i o tomto hovořit. Jak to ale je? Jakou máte vy zkušenost s tím osobním přijetím té své situace? Bývalo mnohdy praxí a možná, že to ještě dodnes přetrvává, že se ani neřekne realisticky ta diagnóza jednotlivému pacientovi, že on vlastně neví, že opravdu je na tom tak špatně a že smrt je blízko. Paní doktorko. Tak ono vůbec, jakoby to umění komunikace je asi to nejtěžší na naší práci, protože takové ty zdravotnické věci, neříkám, že to je jednoduché, ale pro mě to je jednodušší. Léčit bolest, léčit dušnost, úzkost a tak podobně. Ale ta komunikace, to je něco, co člověk musí mít v sobě. Samozřejmě dá se trošku něco naučit nějakými kurzy a nějakou psychologii, psychoterapii a tak podobně, ale právě ta komunikace o těchto závažných tématech je něco, co jsme se jakoby nikde neučili. Na škole nás to neučili. Potom, jak jsme vlastně se vzdělávali v paliativní medicíně, tak jsme měli tady tu komunikaci. A je to opravdu problém, když my přijdeme do rodiny jako mobilní hospic
a ještě ve dveřích nepustí nás ani do rodiny a rodina nám říká, hlavně neříkejte, kdo jste a proč tady jste a to se prostě potom strašně špatně pracuje, protože přesně jak říkala paní Siberová, to smíření, to je prostě základ všeho a myslím si, že každý by měl vědět, pokud teda chce, aby teda věděl, co mu je a vždycky se té rodiny ptám a říkám, kdybyste byl v té situaci jako maminka, tatínek, chtěli byste vědět, co vám je a většinou oni řeknou, no chtěl bych. A tak říkám, no tak proč to třeba neřekneme vaší mamince? Nejde to většinou na té první návštěvě, ale máme spoustu času většinou. Někdy samozřejmě, pokud přijdeme do rodiny a je už pacient umírající, tak toho času je málo, ale máme čas to s tím pacientem pomalinku probírat, připravovat ho na to, samozřejmě nikdy nebrat naději, ale já jsem za to, že prostě každý pacient by měl vědět, jak na tom je. A když se vás pacient zeptá, pane doktore, kolik mi zbývá času, tak je to opravdu to, že chce vědět. A já ho nemůžu odbít tím, na to nemyslete, bude dobře, což je prostě nesmysl, ale my jako zkušení lékaři víme, jestli ten pacient má před sebou dny, týdny nebo měsíce a v takovém horizontu mu odpovědět, protože potřebuje si třeba vyřešit nějaké osobní věci nebo i takové prostě banality jako přepis vozu nebo přepis baráku. A takže to se většinou ukáže, že není banalita, že je dobré toto mít. Přesně tak, jako je to přesně tak, jako by mi to vyřešené, protože některé takové věci právě brání v tom odchodu a někdy si právě říkáme, proč umírání někde trvá jakoby tak dlouho a třeba fakt přijdeme na to, že je něco, co ten člověk ještě řeší a nemá vyřešené, ale proto, aby to mohlo vyřešit, tak prostě musí vědět, na čem je. Samozřejmě někdo nechce vědět. Setkáme se i s tím, že pacient řekne, já to nechci vědět, co bude, tak to přijde. Ale já říkám, já jsem proto, aby každý věděl na čem, aby každý věděl třeba i kolik času mu zbývá a jak ta diagnoza je závažná, protože myslím si, že i pro pacienty je strašně těžké, když jim furt někdo říká, to bude dobré, ale oni prostě cítí, že to dobré není a že se to zhoršuje a někdo jim to jakoby neřekne tu pravdu. Takže my určitě jsme za to, aby to takhle bylo. Ono to tak bývá, že si to vlastně takhle lžou obě strany. A obě strany vědí nebo tuší a žijí v takové jaksi nepravdě. Já bych tomu řekl svoji zkušenost z kaplanských let, kdy prostě pacienta dali domů, že už prostě nejsou prostředky na vyléčení, ale neřekli mu to. A teď manželka toho pána to se mnou řešila, prostě co má dělat, jak to, on říká, tak co tady se mnou doma, proč nejsem v nemocnici, dejte mě do nemocnice přece. A tak jsme spolu mluvili a podařilo se mi ji nepřesvědčit, ale dovést k tomu, že mu řekla, jak to je. Byl to šok pro něho v první chvíli, ale nakonec to přijal a tak, jak jste říkala, on to byl jediný chlap v rodině, 3 dcery a tak jim řekl prostě, kde co všecko je, kde jsou pojistky, kde já nevím, co je třeba udělat, než začne zima. A takhle jim to všecko předal a ta paní mě potom říkala, ty 3 týdny, my jsme se všichni snažili být si blízko a dávat si najevo, že se máme rádi. To byly nejkrásnější týdny v našem životě. Vy tady mluvíte opravdu o tom, že je dobré tento čas využít. Jsou ale lidé, kteří nenacházejí smysl této své etapy. O tom, jak lze umírání prožít, jak o něm lze přemýšlet, jsme se zeptali paní magistry Juliány Bindasové, která pracuje pro organizaci Cesta domů, která mimo jiné provozuje web www.umírání.cz, kde se dočtete mnoho zajímavého o tomto nelehkém tématu. Jako první a základní je, že ta smrt je prostě fakt. A fakt jako takový sám o sobě nějaký smysl nemá, ale to, co je typicky lidské, charakteristicky lidské a skoro bych řekla jedna ze základních životních potřeb nás jako myslících bytostí a vnímajících, je to, že potřebujeme, aby věci dávaly a měly smysl. A to, jaký smysl ta smrt a umírání bude mít, vlastně záleží od toho, jak je nahlídneme, což je samozřejmě závislé od spousty faktorů a můžeme se jí děsit tím pádem, to je takový jako taky současně velmi přirozené, anebo můžeme hledat, jakým způsobem to může dávat smysl. Takže v podstatě jako do velké míry je to na nás, ale zároveň tím, že člověk jako od toho utíká, od toho tématu, nechce nad tím přemýšlet, tak se vlastně může velmi dobře připravit o tu možnost
dát jako smysl nejenom smrti, ale i životu, pro který ta smrt je prostě nějakou základní dynamizací a dynamikou. Ve chvíli, kdy se o tom mluví, kdy si o tom jako dopřejete přemýšlet, i když se vám nechce, i když vás to děsí, případně ještě s někým mluvit, tak máte tu jedinečnou možnost to jakoby zapracovat do celého života, do celého toho jako obrazu, do celého příběhu toho svého života. Takže vlastně ten smysl té smrti a tomu procesu odcházení přiznáte, tak myslím, že to je asi to nejdůležitější, co můžete udělat. Nebát se přiznat smysl umírání i smrti. To je také jedna z otázek, jedno z témat, které dnes večer otevíráme. Mluvíme o nemocných, o nemoci, o smyslu nemoci a také o doprovázení těch, kdo naši pomoc potřebují. Paní Síbrová je, jak jsem řekla, spoluzakladatelkou domácího hospicu Duha v Hořicích. Jak jste říkala, je to překrásné městečko v Podkrkonoší. Vy jste se rozhodla po své dlouholeté praxi zdravotní sestry na akutních odděleních a také na tom už zmiňovaném ARU tento hospic vybudovat. Bylo to v roce 2009, teď tedy slavíte úspěšně 7. rok této činnosti, této práce. Co všechno nabízíte? Protože víme, že existuje v naší republice 17 lůžkových hospiců, především pro onkologicky nebo jinak těžce nemocné pacienty, ale jsou také hospici domácí či mobilní, který zase reprezentuje paní doktorka. Takže představme si ten váš. Domácí hospic Duha v Hořicích má zdravotní sestry, sociálního pracovníka, lékaře a kaplana. Jsme takový malý tým o 7 lidech a vlastně vstupujeme do rodin. To znamená, že nemáme lůžkovou část, ale pacienty navštěvujeme u nich doma v jejich přirozeném prostředí. Co si můžeme říci o Ondrášku? Ondrášek byl založený v roce 2004 a jmenuje se tak proto, že vlastně naše zakladatelka měla onkologicky nemocného syna, 17letého Ondru. Byla mu ukončena onkologická léčba v Brně a byli vlastně posláni domů jakoby na tu poslední fázi života a vlastně ta Silva Vartová, ta naše zakladatelka, neměla právě nikoho, kdo by jí v té době pomohl, tak zháněla zdravotní sestřičku nebo potom lékaře ve fakultní nemocnici v Ostravě-Porubě, svého syna dochovala doma, ale vlastně na popud toho potom založila Ondrášek, teda v roce 2004 a my jsme teda jeden z největších hospiců v České republice, mobilních hospiců. Od roku 2012 se věnujeme i dětem, takže většinou v péči máme tak cca 15 dospělých a i 15 dětí. Na rozdíl od dospělých, kde právě převládají ty onkologické diagnózy, tak u dětí převládají neonkologické diagnózy. Těch onkologických dětských pacientů máme tak maximálně 5 za rok. A tím pádem i ten náš tým je mnohem větší. Jednak já jsem jakoby lékař na plný úvazek na ty denní služby. Máme potom pohotovostní lékaře, máme pediatry, máme sestřičky, 2 sociální pracovnice, máme fyzioterapeuta, psychologa, psychiatra, právě duchovního, plno dobrovolníků. Máme koordinátora vzdělávání a potom ještě 3 fundraisery, kteří se starají o to, aby nám na náš provoz sehnali peníze, protože jako všechny mobilní hospice nejsme hrazeny ze zdravotního pojištění a peníze na náš provoz si musíme zhánět z různých nadací, sbírek a projektů. A jako jediný hospic v České republice nebo je mobilní hospic, tím, že máme největší zkušenosti s tou péčí o dětské pacienty, máme od loňského listopadu otevřený stacionář pro děti, kdy máme vlastně 3 lůžka pro naše dětské pacienty a maminky tam vlastně své dítě mohou dát jakoby jak do školky a buď jedna naše sestřička nebo nějaká sestřička dobrovolnice se tam o ně stará a maminka si ten den může buď jenom odpočinout, anebo prostě polítat po úřadech, co je potřeba. A to si myslím, že je strašně důležité, že opravdu ty maminky ty fungují fakt na plný úvazek 24 hodin denně a i těch 8 hodin, kdy to dítě mohou dát k nám a ví, že je v dobrých rukách v péči zdravotníků, tak je to nesmírný přínos pro ně. Vy odlehčujete tímto způsobem těm, kdo tuto pomoc potřebují. Když mluvíme o tom, kdo je skutečně nemocen, tak to těžce, a kdo je tedy pacientem hospiců, zní to opravdu jako tragédie, když jsou takto postiženy děti. Jak se na to díváte vy, jakožto maminka, paní Síbrová?
Tak já jsem se s těžkou nemocí setkala u svého syna, který nám ve 14 letech ochrnul a byla to samozřejmě změna v celé naší rodině. A musím říct, že paradoxně se stalo to, že jsme se jako rodina neuzavřeli do toho neštěstí, kdy to dítě mělo podle lékařů zemřít, protože ten úraz byl tak těžký, že mu po operaci selhávaly plíce, ale potom zůstal úplně kvadruplegicky ochrnutý. Ale já musím říct, že jsme se s mužem dostali do úplně jiného ještě spektra vnímání lidské bolesti a utrpení. Začali jsme se pohybovat na spinálních jednotkách. Byli jsme konfrontováni s mnoha utrpeními mladých lidí, kteří třeba skákali do vody a byli trvale upoutaní na invalidní vozík. A já myslím, že jsme v té době vlastně také dozrávali oba dva i k hospicové péči. Že vlastně utrpení našeho syna nás otevřelo ještě více pro utrpení druhých lidí. Já teď zdravím našeho diváka nebo divačku. Dobrý večer. Dobrý večer. Já poslouchám vaše prostě to vysílání o té smrti. Ano. No, už jsem v pokročilejším věku, jsem ze Slezska, jmenuji se Irena a v 8 měsíců jsem měla podstoupit operaci, kterou jsem ústně odmítla ve fakultní nemocnici Ostrava, ale pak pořád jsem se ještě byla u lékařů a tak a tím mě zase poslali do Ostravy znovu v 9. měsícu, 15.9. a prostě už si mě tam chtěli nechat a že mě budou operovat. A já jsem se tam tak rozčilila s tím dlouhým čekáním, protože mám rizikové srdce, klopně se mi nezavírá a srdce je zvětšené, tak už jsem to tam nemohla vydržet, ano. Tak jsem to chtěla ukončit a oni mi dali podepsat revers, že musím jako podstoupit operaci. A já jsem to odmítla vzhledem k tomu srdci a k svému pokročilému věku. Ano, tak jsem to odmítla a bylo tam 4krát napsané, že jsem odmítla operaci, tak mě čeká smrt. No, trochu psychika, i když víme, že každý umíráme, tak psychika trochu byla narušena, ale nakonec jsem si uvědomila, že prakticky já mám před sebou jako křesťanka život věčný. Žádná smrt, jenom od lékařů smrt, jo, ale od Boha život věčný. A já jsem si uvědomila, že já mám možnost se setkat se živým Bohem. A to mi dalo takovou energii, že já se každý den probouzím, já každý den obdivuju zahrádku, protože mám chalupu. Ano. Jsem vděčná za každou práci, kterou můžu udělat. A prostě velebím Pana Boha a jsem šťastná. Děkujeme mnohokrát za váš telefonát, za to důležité poznání, o které jste se s námi podělila. Hezký večer. No, s Pánem Bohem. S Pánem Bohem. Otče, to je překrásné, když člověk dospěje k tomuto hlubokému smíření, k tomuto poznání. Já se v té souvislosti a v návaznosti na to zeptám, co všechno vy, jakožto nemocniční kaplan a vaši kolegové, nabízíte. Je to cesta k tomu smíření? Je to cesta k poznání smyslu? A jakým způsobem na to jdete s těmi, kdo mají zájem s vámi hovořit? Tak je to především nasloucháním a rozhovorem, jak už tady zaznělo. A právě v tom naslouchání a v tom rozhovoru se odkrývá prostor pro to poznání smyslu, že člověk v tom rozhovoru vlastně sám vlastně ji nachází a ten nemocniční kaplan, který je k tomu vzdělaný, tak a který musí mít také ten osobní přístup k člověku, tak ten k tomu pomáhá. A pomáhá prostě hledat ten smysl, naději, víru. A většina prostě toho času, těch rozhovorů je právě tady o tom. A pak také nabízí četbu z písma, modlitbu a možnost přijetí svátostí a kněze
tak to vyplyne potom nakonec, že? A nebo také nevyplyne. Když jste řekl přijetí svátostí, katolická církev nabízí tu překrásnou svátost nemocných, kterou ale většina z nás zná jako poslední pomazání, což skutečně nevede k tomu, abychom se ji snažili přijmout. Ano. Většinou i lidé, kteří nejsou věřící, tak mají takové nějaké divné povědomí, poslední pomazání, a to nemůžeme dopustit, to už by si babička myslela, že ji chceme pohřbít. Když jsem byl jednou v nemocnici, uděloval jsem svátosti, podával jsem svaté přijímání jedné paní na lůžku a paní vedle se modlila Otče náš s námi. To vždycky na to jsme pozorní. Že? A tak jsem se pak k ní obrátil a řekl jsem jí, já bych vám také rád posloužil. Dospělá dcera, která byla u ní, říká, ne, poslední pomazání mi nechcem. A já říkám, ale tak mi to přišlo v tu chvíli. Já mamince nenabízím poslední pomazání. Já bych chtěl nabídnout posilu v nemoci, pomazání nemocných. Říká, tak to jo. A ještě bych chtěl poznamenat, už tady zaznělo nemocniční kaplani a kaplanky, tak to může být nějak zavádějící. Chtěl bych k tomu říct, že nemocniční kaplani nejsou jenom kněží a nejenom řeholní sestry, ale jsou to i lidé bez svěcení a bez slibu, kteří jsou teologicky vzdělaní s magisterským teologickým studiem a s následným kurzem ročním, který se týká té oblasti působení, a jistě to musí být lidé už jaksi zralí vnitřně, kteří mají vztah i prostě a schopnost i hledat co unést, protože není to jednoduché půl dne třeba poslouchat těžkosti, ano, a mluvit s lidmi, kteří třeba tu naději nemají nebo hledají a tak. Ale co bych chtěl poznamenat, je to, že je důležité, aby měli pověření v katolické církvi od sídelního biskupa. No. Já dodám, že otec Bohumír, jak víte, působí v olomoucké arcidiecézi, ale v podstatě každá diecéze naší země má své nemocniční kaplany, takže je možné je využít vlastně kdekoliv, kde se nacházíte. Pokud jsme nemocní takovým tím běžným způsobem, naší hlavní myšlenkou a naší hlavní nadějí je, že se uzdravíme. Ale pokud je někdo těžce nemocný, jakou má naději? Na to a také na potřeby těžce nemocných jsme se zeptali zakladatelky hospicového hnutí v České republice, doktorky Marie Svatošové. No, jestliže je pacient v terminální fázi svého závažného onemocnění, tak určitě potřebuje kvalitní léčbu, kvalitní péči, ale to samo osobně by nestačilo. On potřebuje lásku, on potřebuje doprovázení, potřebuje naději. Co konkrétně to znamená u jednotlivých pacientů, je to vždycky individuální, pokaždé jiné, ale co je to konkrétně u toho mého pacienta, to se dozvím jedině, jestliže mu budu pozorně, láskyplně naslouchat. Mluvíme o takzvaném doprovázení fázemi, kterými ten pacient prochází: šok, agrese, smlouvání, deprese, rezignace do fáze cílové, a to je přijetí té nezměnitelné situace. I nevěřící člověk potřebuje naději. A já mu těžko můžu vykládat o své víře, ale on musí na mě vidět, že já tu naději mám a že to žiju. A on se potom začne ptát. Ta naděje prostě musí jít za hranici smrti. Ta nemůže skončit v hrobě, v krematoriu. To není v téhle situaci naděje. Proto je tak důležité, aby kolem toho nemocného byli lidi věřící, kteří tu naději mají, a ta naděje na nich je vidět. Já to jinak neumím předat, nežli tím, že to sama budu žít. Blízcí příbuzní toho smrtelně nemocného pacienta to nemají vůbec jednoduché. Oni kromě toho, že prožívají tu těžkou situaci, tak ještě
ošetřují, pečují, doprovázejí. Takže na nich je toho naloženo opravdu hodně. Čili oni potřebují být někým doprovázení. Potřebujeme získat důvěru těch lidí, té rodiny, aby ta spolupráce k něčemu byla. Tu důvěru získáme tím, že zvládneme v první řadě tělesné příznaky toho pacienta. Nemůžeme ho nechat trpět, bolesti, dušnosti a tak dále. To je základ. Ale zase nestačí to. Stejnými fázemi, jako prochází pacient, prochází i ta rodina, ale bývá tam časový posun. Pacient už je srovnaný s tím, smířený s tím, že odchází ze života, ale rodina ještě bojuje. Musíme se té rodině věnovat tak dlouho, dokud i ona nepochopí, že nejsme nesmrtelní, že je třeba to přijmout. A tím ale ještě hospicová péče nekončí. Hospicová péče samozřejmě pokračuje po smrti pacienta péčí o tu rodinu, je-li potřeba, pokud to nezvládá bez naší pomoci. 1/3 rodin takovou pomoc po nějakou dobu potřebuje. Pečovat o tu rodinu je velmi důležité, ale nesmíme zapomenout na to, že je potřeba taky pečovat o pečující profesionály. Sestry, ošetřovatelky, pečovatelky, lékaře, prostě personál v přímé péči, který je vystaven tomu stresu dlouhodobě, sice nejsou to jeho blízcí příbuzní, ale dlouhodobě, a je potřeba se o ně starat. A tady je obrovská zodpovědnost zřizovatelů, třeba hospice nebo nemocnice, léčebny dlouhodobě nemocných a vedoucích pracovníků, ředitel, primář, vrchní sestra. Je třeba, aby nestačí, že seženou peníze na výplaty. Musí se tomu personálu věnovat, nejdřív ho musí dobře vybrat, to je tedy základ, dobře vybrat ten personál, a pak se mu musí věnovat, a to individuálně. Pečovat o něj, jinak jim vyhoří a bude všechno špatně, protože na to doplatí ve výsledku pacient. Nespokojený personál rovná se nespokojený pacient. Já mám teď pokyn z režie, že na telefonu je náš další divák, divačka. Hezký večer. Dobrý večer, jsem to já? Ano, slyšíme vás. Já jsem jenom chtěla říct, že když jsem se vdávala, byla jsem za nechtěnou nevěstu, ale přesto všechno jsme zůstali s manželem bydlet doma se starými rodiči. Byl to strašně tvrdý život a teďka mám už 10 let opatruji tchýni, která byla vůči mně dost nepřátelská. A měla jsem z toho veliký strach. Ale postupem času, jak jsem prostě začala o ně pečovat a jako zjišťovat prostě, že ta péče není nějak prostě psychicky náročná, protože já jsem vlastně pochopila, že ona vlastně mi dává daleko víc, než já dávám jí. Že prostě, jak bych to řekla... Že to není tak, že jenom vy rozdáváte. Že jsem obdarovávána já a ne ona. Děkujeme vám za tento postřeh. Ten je... Ještě jsem vám chtěla říct, že 2krát jsme ji měli v nemocnici a poslali nám domů, že prostě zemře. A musím vám říct, že my jsme po oba 2 případy tchýni prostě tak vyléčili, že prostě je s námi, bylo to asi před 3-4 roky a je s námi zatím pořád a jsme rádi, že ji tu máme, i když je vlastně takto postižená a jsem ráda, že jsem prostě překonala všechny ty nezdary a všechno, co jsem prožila za celý život a teď se mi to všechno prostě vrací v tom, ano. že mi vlastně ta tchýně to všechno vrací tím pohledem, poděkováním, usmátím a to je pro mě velice doto. Takže bych chtěla říct, aby se nebáli lidi brát si domů těžce nemocné lidi a prostě pro ty lidi je to opravdu takový jako jiný život v té těžkosti, v těch bolestech a v tom všem. Takže děkujeme mnohokrát. Děkujeme za váš postřeh, děkujeme za váš příspěvek.
za váš příběh také. Máte podobnou zkušenost s tím, že ten člověk opravdu potřebuje to rodinné prostředí? No, já bych chtěla té paní vyjádřit velký vděk za její statočnost, za to, že skutečně se nebála a vstoupila do toho období utrpení, protože my spíš potkáváme vlastně rodiny také, které spíš dávají přednost nemocnici nebo péči prostě v instituci. Tak já vím, že tohle je ohromné bohatství, když společnost vlastně spatří rodinu, která pečuje a dá vlastně tak příklad druhým lidem. A já jsem původně tímhle něčím jakoby takovým podobným, co ta paní říkala, chtěla zakončit, že vlastně dostáváme my ohromné dary od těch lidí. Já jsem chtěla říct, že my vlastně potřebujeme nemocné, že oni nepotřebují nás, ale my potřebujeme je. My potřebujeme je, aby jsme našli v sobě svoji vlastní lidskost, aby jsme se mohli změnit, aby jsme mohli být lepšími lidmi. Takže děkuji moc za tenhle příspěvek, který mi udělal velkou radost. Já děkuji vám za tuto reakci. Jeníčkova babička Eliška B. nám píše, že zdraví všechny ve studiu, děkuje za náročnou službu vás všech. A také zdraví zvláště otce Mirka a paní Janu, které chce poděkovat za svědectví v knize Hospic. Já dodám, že je to kniha, která v letošním roce vyšla, Hospic, příběh naplněné naděje, která vypráví o vaší opravdu dlouholeté cestě k hospicové službě. Další otázka, či další komentář nám přišel od Tamary. Díky bohu za takové lidi, jaké prezentujete, protože to, co vidíme v nemocnicích, jak se personál chová k nemocným, zejména starším lidem, to je trestuhodné. Děkuji za tak záslužnou a bohulibou činnost. Vy, otče, se pohybujete také v nemocnici, například ve fakultní nemocnici Olomouc, ale jistě i na jiných místech. Máte takovou zkušenost, nebo dámy, připojte se, je to běžná zkušenost, že jsou lidé nespokojeni s tou péčí, jaksi v běžných nemocnicích? Je pravda, že jaksi v běžné společnosti se hovoří o tom, že hospici to je ráj na zemi. Laskavost, přijetí, něha, citlivost, dokonalá péče od rána do večera. V těch běžných zdravotnických zařízeních asi toto tak úplně nefunguje. Víte, ti zdravotníci toho mají hodně. A ta služba není jednoduchá. A také už jsme se tady zmínili o tom před vysíláním, že když má ta jedna sestra v noci na starosti, já nevím kolik, 70 lidí, 70 nemocných, takže to vůbec není jednoduché. A já mám zkušenosti takové i jiné. Že si pacient postěžuje na sestřičku, anebo že řekne, tady ty sestřičky jsou hodné. To je vaše reakce. Já se zeptám na to, co zaznělo od paní doktorky Marie Svatošové, která pojmenovala paliativní péči z mnoha úhlů pohledu, vylíčila i to, že je potřeba pečovat o ty pečující, což je v některých případech rodina, ale je to také ten zdravotnický personál, lékařský a další. Vy jste vedoucí lékařkou hospicu, mobilního hospicu Ondrášek. Jak se u vás pečuje právě o ten personál? Tak o personál se jednak pečuje jakoby odborně, když to takhle řeknu. Máme pravidelné supervize s naším psychologem, kde se setkáváme třeba jakoby jednou měsíčně, probíráme to, co nás zrovna trápí, nebo jestli nějaké ožehové téma, ale můžeme si ještě udělat supervize jakoby mimořádné, takzvané případové. Je to většinou, pokud je nějaký komplikovanější pacient, u kterého třeba řešíme hodně věcí, nebo je hodně nějak emočně náročný. Bývá to často právě při péči o dětské pacienty a je potřeba potom to jakoby takhle uzavřít tou formou supervize, že opravdu se tam každý k tomu vyjádří, ten psycholog k tomu řekne nějaký svůj názor. Takže ty supervize to je určitě jakoby základ, ten odborný. Ale takový ten běžný je opravdu to, že nevím, jestli to je náhoda, ale opravdu asi v každém hospici, ať už kamenném nebo mobilním, většinou funguje skvělý tým. Nevím, jakoby asi k té paliativě si každý najde nějakou svou cestičku, protože většina i lékařů nebo sestřiček začínala na jiných profesích a k té paliativě postupně prostě nějak došli.
Myslím si, že je to opravdu o nějakém osobnostním nastavení toho člověka. Mám pocit, že, nechci to generalizovat, ale že jsme opravdu všichni hrozně jakoby hodní, ale v tom dobrém slova smyslu a komunikativní. A také nadšení pro věc. A nadšení... Z vás to rozhodně sálá. Přesně tak. A opravdu jakoby každý člen toho týmu se stará o toho druhého. Opravdu, když třeba nějaká sestřička má těžkou službu, tak prostě vidíme, že třeba celou noc jezdila po pacientech, tak prostě na další den si sestřičky rozdělí pacienty a třeba ji pošlou domů, aby si odpočinula. A je to právě jednak ten skvělý kolektiv, ale prostě asi nevím, jestli je to i v ostatních týmech, ale je to prostě takový ten černý humor, který prostě my se vrátíme z terénu a opravdu, kdyby nás někdo slyšel, tak si řekne, že to asi není úplně v pořádku, ale i tady tím způsobem prostě ventilujeme ty emoce, protože kolikrát se nám stane, že se i prostě my rozbrečíme u těch pacientů. Mně se to taky stalo několikrát. Myslím si, že to není nic, za co by se člověk jakoby měl stydět, ale opravdu ty emoce člověk prostě potřebuje vyventilovat ven a je to většinou, když se vrátíme právě z terénu, nějakou formou prostě humoru to nějak obrátíme a si to člověk třeba nebere domů, protože kolikrát třeba i já přemýšlím nad těmi pacienty, v noci se vzbudím nebo přemýšlím nad nimi. Ale právě tím, že to tak probereme spolu a myslím si, že opravdu ten tým je základ té spolupráce a jak říkala paní Svatošová, prostě nespokojený tým rovná se nespokojený pacient. Paní Sýberová, jak je to u vás? Vy jste citlivá žena modlitby, to se také promítá do vaší péče o kolegy. Víte, já jsem byla 2 roky úplně sama. A neměla jsem žádnou zdravotní sestru nebo někoho, kdo by mě pomohl. A já si myslím, že to Pán Bůh dopustil z toho důvodu, abych byla citlivá k těm, kteří ke mně přijdou, kteří se ke mně připojí. A protože jsem udělala takovou velkou osobní zkušenost s doprovázením, doprovodila jsem sama 40 pacientů, různě dlouhou dobu jsem vstupovala do těch životních příběhů, tak když přišla první zdravotní sestřička, která byla odvážná a vlastně do toho malého města, malého Hostipice nastoupila, tak já jsem nevěděla, co bych jí snesla. Modrého z nebe, protože už jsem tam měla někoho, s kým se mohla sdílet to, co mě trápí. Dneska řekla bych, že jsme skutečně společenství rodinných vztahů. Máme se rádi. Myslím si, že je třeba, abychom byli k sobě citliví, abychom si uměli naslouchat, abychom se uměli brát i v tom těžkém. Protože i ta nejhodnější kolegyně mi někdy může jít na nervy. Je to prostě zkrátka tak. Já s tím můžu být 5 let a ona se po těch 5 letech v jednom doprovázení projeví tak, že je to pro mě těžké to přijmout. Ale já si myslím, že je důležité nějak si to otevřít a říct mezi sebou. A potom si myslím, že takový dobrý skutek prostě projevit každý den, uvařit dobrý čaj někomu, když jsem první v práci, nebo když uklízíme, tak se toho nezříct, protože mám třeba důležitější věci v uvozovkách, ale zapojit se do toho týmu, zkrátka vytvářet jednotu. Být skutečně jako jedno, to je moc důležité pro nás. Být jedno, to je také velká duchovní výzva pocházející z evangelia. Jak vy inspirujete nebo jak vy pečujete o kolegy ve své kaplanské službě nemocniční? My se scházíme zhruba co 2 měsíce, kde je na tom setkání mše svatá, pak duchovní slovo, pak nějaká přednáška. A v poslední době právě doktorka Marta Hošťálková, která je koordinátorkou nemocničních kaplanů v naší arcidiecézi, tak zařídila skupinovou teď ho nemůžu najít to terapii? Slovo. Supervizi. Ano, tu skupinovou supervizi. A to je velmi dobře. Pak ještě jednou za rok na Velehradě bývá 3denní setkání, které je formačně vzdělávací a jednou za rok na jaře to bývá v Brně a byla o tom také reportáž v TV Noe z toho letošního. Ano, vy jste zároveň byste mohl tímto nalákat také zájemce o tuto službu. Řekl jste, že to nemusí být jenom vysvěcení kněží, takže možná někdo z našich diváků, kdo je zralý, jak jste o tom hovořil, se možná ozve na kontakty, nebo internetové stránky, které také v průběhu našeho pořadu uvidíte, milí diváci. Jeden vděčná Kánoe nám píše, že děkuje celé televizi Noe a všem výborným řečníkům vám, přátelé, za tento rozhovor na důležité a užitečné téma. Člověk má tělo fyzické, duchovní, duševní i společenské. Za velmi užitečnou pomoc považuji duchovní péči. Sama jsem nemocná a cítím obrovskou duchovní pomoc, která mě povzbuzuje a pomáhá.
Sledujete pořád na téma doprovázení nemocných. Mluvíme o smyslu tohoto mnohdy velmi těžkého a také někdy finálního období našeho pozemského života. V tuto chvíli mám pokyn, že se nám dovolal další divák, divačka. Já vás pěkně zdravím. Kdo pak se nám dovolal? Hezký večer. Dobrý večer. Tady divačka z Písecka. A já bych vám chtěla říct takový příběh, který se stal mojí vnučce v Budějovicích, ano. Která je zdravotní sestřičkou, teď učí tam na univerzitě zdravotní. Ano. A představte si, že byla na jipce jako u pacienta jednoho a on říká, sestřičko, já bych prosil, jestli byste se se mnou pomodlila Otčenáš. No tak ona říká, jo, to víte, že já jsem z věřící rodiny, tak se spolu pomodlili Otčenáš, potom abych si s ním zaspívala. Tak si s ním zaspívala a v tom šla paní primář nebo pan primář a ona říká, tak teď asi se budou zlobit, že si tady s tím pacientem zpívám a to. Přišli k ní a ona říká, prosím vás, nezlobte se, ten pán jako mi prosil, jestli se s ním pomodlím. Tak jsem se s ním pomodlila, Otčenáš, teď jsme si zaspívali a paní primářka ji pochválila a říkala, no to jste udělala to, protože ten pán už vůbec s nikým nekomunikoval, s nikým nemluvil a prostě jste udělala takový dobrý skutek. A představte si, tak se s ním rozloučila, že příští den ho jako přijde navštívit a to. No a ráno najednou telefon a sestřička, která tam za ní byla, zastupovala, tak říká, představ si, že ten pán zemřel. Tak on poprosil tu moji vnučku, tak se tak s ním pomodlila a mě vám to tak hřeje u srdíčka, protože udělala opravdu takový dobrý skutek. Ano. A ještě za to byla pochválená, že prostě mu takhle tomu pánovi posloužila a pomohla ho vyprovodit na věčnost. Děkujeme za tento váš příběh a zdravíme do jižních Čech. Hezký večer. Děkuji. Taky vás moc zdravím a strašně ráda poslouchám. Je to pro nás velkým potěšením. No. Milí přátelé, máme tady další vzkaz, další dopis od paní Černé, která píše, nejchutnější čaj jsem pila od pomocného zdravotníka, který v civilu vypadal jako zestárlý hippie, který s úžasnou empatií a jemnocitem se staral o intimní hygienu pacientů na hranici smrti. V situaci na JIP, kde jsem už ztrácela lidskou důstojnost, mě úžasným způsobem zachránila mladá Romka, pomocná zdravotnice. Na operačním stole mi stačilo letmé pohlazení po hlavě od sálové sestry. V nemocnicích zažívám, že s vážně nemocnými spolupacienty mohu zažít bez ohledu na víru zvláštní autentické společenství, jako by padaly všechny bariéry z lidského nitra. Není třeba mluvit církevní řečí, aby se člověk dotkl druhých, přesahující nadějí, snad i proto, že k nim také patřím. Paní Černá, mnohokrát děkujeme za toto vaše překrásné svědectví. Poprosím o vaši stručnou reakci, milí hosté. Chcete k tomu něco dodat? Těžko se k tomu cokoliv dodává, k tak krásnému dopisu. Krásná reakce, ano. Milí přátelé, my dnes hovoříme o doprovázení nemocných, o tom, co tito lidé ve své situaci potřebují. Je to často také skutečnost přiznat si, že se pohybujeme opravdu na hranici života a smrti, jak už o tom byla řeč. Je pravda, že mnoho lidí by si přálo odejít do toho jiného světa doma, mezi svými nejbližšími, ale velmi malému počtu lidí je to umožněno. Co je tou příčinou podle vás? Vy jste říkala, že to mohou být i rodiny, které nechtějí mít pacienta doma, ale jak je tomu třeba se státem? Podporuje dostatečně ten zájem rodin o to, aby pečovali o své nemocné doma? Prosím o vaši reakci, názor, pohled. Tak těch úskalí je samozřejmě celá řada. Já bych řekla, že s tou hospicovou péčí jdeme samozřejmě vytrvale proti proudu, protože rodiny nejsou podporovány tak jakoby opravdu každým lékařem v tom, aby pečovali o své blízké v přirozeném prostředí. Často ti nemocní znají svou diagnózu, ale neznají svou prognózu a to je pro ně nesmírně důležité.
máme přímou zkušenost, že rodina vyslechne od lékaře, nikdy to doma nezvládnete. A slovo lékaře má ohromnou sílu. Čili já tak jako apeluju skutečně na veřejnost a vím, že domácí hospice nebo vůbec hospicová péče vydává ohromné svědectví této společnosti, protože ukazuje, že jde pečovat doma, že můžeme použít domácí hospic, můžeme použít lůžkový hospic a můžeme být svým drahým na blízku. A že je to velké bohatství pro tuhletu dobu. To je velmi cenné, že to říkáte. Věřím, že je to i povzbuzením pro ty, kdo nás teď sledují a kteří možná v této situaci teď mohou být. Já bych chtěl ještě přidat, že také Charita, i když oficiálně neproklamuje domácí hospicovou službu, ji prakticky dělá. Řada charit v naší zemi provádí tu paliativní péči v tom smyslu, že když se stará o ty své klienty, tak je chce dochovat až do konce, protože se znají, protože mají vztah a prostě o to se snaží. Ale jsou jaksi administrativní potíže, které není snadné tak dobře překonat. Je pravda, že kdykoliv je řeč o hospicové péči, tak velmi často z různých stran, někdy na politické scéně, někdy i při běžných rozhovorech přijde řeč na takzvanou eutanázii. To je věc, na kterou se díváte jakým způsobem, paní doktorko? Je fakt, že v poslední době se o eutanázii hodně mluví vlastně s tím teďkom nějakým připravovaným zákonem. A myslím si, že všichni, co se zabývají paliativní medicínou, nebo takhle většina lidí vlastně jakoby odmítá eutanázii. Já teda taky jsem proti eutanázii. Mám pocit, že většinou pro eutanázii jsou lidé mladší, kteří třeba zažili, že jim babička nebo někdo umíral doma třeba v bolestech, nebo neměli právě pořešené nějaké příznaky. A prostě tvrdí, že takhle oni by dopadnout nechtěli. A paní doktorko, když do toho vstoupím, je to opravdu tak, že medicína se za těch, řekněme, 20-30 let tak posunula, že opravdu už dnes lidé neumírají, jako třeba naše babičky v 80. letech, kdy byly léky s obrovským množstvím vedlejších účinků, které devastovaly toho člověka a tak dále. Tak medicína se určitě posunula dál, ale myslím si, že opravdu v dnešní době by nikdo neměl umírat v nesnesitelných bolestech. Samozřejmě léčba bolesti není vůbec jednoduchá a proto se nedivím, že to třeba všichni lékaři neumí, protože i my jsme měli speciální kurzy ještě nadstavbové, co se týče léčby bolesti, protože bolest není nikdy jenom o tom, že dáme lék od bolesti. Nejčastěji teda samozřejmě u našich onkologických pacientů jsou to opiáty, ale ta bolest je takový komplexní fenomén, kterou ovlivňuje naše psychika, naše sociální prostředí. Takže bolest se nedá léčit jenom léky od bolesti, ale právě se tam používají i antidepresiva, kortikoidy, nebo prostě když třeba nádor tlačí na nějaké nervové struktury, tak tu bolest opiáty nikdy neovlivníte. Musíte používat úplně jinou skupinu léku. A myslím si, že právě tady tohle i dnes lékaři ještě neumí. A kolikrát s podívem, nebo setkáváme se i s tím, že třeba nám pacienty předávají z ambulance chronických bolestí, že třeba neví, nebo už neví, jak tu bolest léčit a nám se to třeba podaří. Takže ta bolest, jakoby není to jednoduché, ale dá se to s tou zkušeností, ale hlavně jakoby nebát se těch opiátů. Myslím si, že všichni lékaři paliativní medicíny se jich nebojíme. Samozřejmě máme k ním respekt, víme, jaké jsou nežádoucí účinky, ale je to mizivé procento pacientů, kteří nepotřebují opiáty a nemusí to být jenom léčba bolesti, ale opiáty jsou i lékem volby, co se týče léčby dušnosti. A prostě prakticky lékař, který nemá recepty s modrým pruhem a nepředepisuje opiáty, myslím si, že se nemůže postarat o onkologické pacienty a doprovodit je v domácím prostředí. Takže to je, co se týče té bolesti, ale i takhle, ta bolest se nám někdy nepodaří prostě stlumit. Kolikrát pacient si prostě sám řekne, že raději bude mít nějakou bolest, než aby byl třeba úplně utlumený. Opravdu je to o té komunikaci a někdy se prostě stane, že i přes všechnu naši snahu se prostě bolest nedaří nebo nějaký jiný příznak a potom je prostě takovou naší metodou paliativní analgosedace, kdy prostě pacienty, pokud jsme vyčerpali všechny možnosti, jak tomu pacientovi ulevit a opravdu máme pocit, že
trpí on, nebo i třeba prostě nezvládá to rodina a tak podobně, ale to není ten důvod. Pacient musí trpět a vyčerpali jsme všechny možnosti, tak prostě pacienta jakoby to analgosedaci utlumíme, přispíme. Takže někdo by neměl jakoby fakt trpět, jakoby, nebo někdo říká, že ta paliativní analgosedace může být ekvivalentem eutanázie, ale eutanázie je aktivní usmrcení lékařem na opakovanou žádost pacienta. Já se teda přiznám, že za celou svoji kariéru jsem jakoby vážně myšlenou žádost o eutanázii neslyšela. A jak vy, milí hosté? Vy jste něco takového slyšeli? Víte, já jsem kolikrát slyšel ve své kněžské službě při doprovázení nemocných, kdyby si mě už Pán Bůh vzal. Ale to je něco jiného, než si ten život nechat vzít cíleně. Nikdo z nás si život nedal a nemá právo si ho vzít. A ono to jsou spíš takové výkřiky bolesti nebo výkřiky prostě je mě špatně, jsem sám nebo takto potřebují někoho, kdo by mi byl na blízku. A víte, eutanázie to je kluský svah. To není můj výmysl, je to terminus technicus. Prostě vypadá to na první pohled jaksi dobře, dobrá smrt, ale mluvili jsme tady o rodinných příslušnících, kteří odloží své staré lidi do LDNky. A pak by to byl další krok prostě. Ano, jak se zbavit lidí, kteří už obtěžují. Já se tedy tématem eutanázie zaobírám od roku 2008, protože jsem se sama setkala s navrhovatelem eutanázie v České republice s panem Hamerským a s paní senátorkou Domšovou, kteří tenkrát ten zákon připravili a vlastně ho prezentovali veřejnosti. A já jsem se tenkrát na to jejich seznámení s tímto zákonem přihlásila na takový veřejný seminář a pamatuju si, že jsem skutečně se nějak tak celá roztřásla, protože oni jakoby představovali takové jako zlo, kterému jsem se vždycky nějak vyhýbala nebo bála. To, že by skutečně zabil člověk. Ne nemoc člověka, ale člověk člověka. A já si pamatuju, že s chvějící rukou jsem se přihlásila o slovo, bylo tam přes 100 lidí, bylo to v Pardubicích, v Domě techniky a ptala jsem se pana vlastně Hamarského, co ho vedlo, proč sestavil tento zákon. A on mi řekl, neošetřená bolest mých 2 přímých rodinných příslušníků v nemocnici, kde křičeli bolestí před smrtí. A já jsem mu na to řekla, protože to byl rok 2008, skutečně to, co tady zmínila paní doktorka, že nikdo nemusí trpět fyzickou bolestí, že skutečně může změnit jiného lékaře, že se můžeme obrátit do centra, kde se poskytuje léčba bolesti, ale že spíš proč neuvažujeme, jak změnit podmínky umírajících lidí ve smyslu podpory hospicové péče a tak dál a tak dál. Sama jsem se vrátila do zdravotnictví a vlastně toto téma jsem otevřela svým kolegům, lékařům a byla jsem šokovaná s jejich postoji, protože většina z nich mi řekla, ano, my chceme a nemáme s tím problém. A když s tím máš problém ty, tak to udělá někdo jiný, nějaká jiná zdravotní sestra. Tak to jsem vlastně s těmi lidmi jsem pracovala celých dlouhých 15 let a byli to mý přátelé a nevěděla jsem, že mají tak vyhraněný názor na eutanázii. Dostala jsem se k přednáškám pro studenty a skutečně jsem obešla gymnázia, střední školy, obchodní akademie, které tam jakoby v tom našem kraji jsou a většinově mě studenti říkali, my chceme. A já, když jsem se jich ptala, protože víte, mladí lidi, ty jsou pravdiví. Oni vám nebudou ty věci říkat zaobaleně. Oni mi skákali do řeči a říkali, já jsem viděl, já jsem byl svědkem, vy lžete. Pro mě to bylo nesmírně těžké jim přednášet. Ale věděla jsem, že oni se setkali skutečně s bolestí, která nebyla ošetřená a že toto my, kteří jsme zdravotníci, nesmíme dopustit. Snažila jsem se jim říct, že každý nemocný člověk v období prožívání těžké nemoci je strašně křehký, že může nám říct, už abych zemřel. Dejte mi, sestřičko, tu injekci. To se mi stalo, protože jsem s tou nemocí pracovala 25 let ve struktuře akutní nemocnice. Ale víte, když tomu člověku přisednete, když máte zájem o jeho životní příběh, když mu začnete naslouchat, tak on řekne, to byl krásný rozhovor, děkuju. Já se těším, že zítra ještě uvidím, jak pokvetou muškáty.
Víte, a nežádá eutanázii. Takže já si myslím, že to je o tom, abychom dokázali změnit pohled třeba na léčebny dlouhodobě nemocných. Aby jsme neřekli, že to je opravdu jenom jakoby odkladiště, protože já si myslím, že v těch léčebnách pracuje spoustu vynikajících lékařů a sester, které se snaží a jsou konfrontováni právě s těmito otázkami. My jsme podobnou otázku položili panu doktoru Ladislavu Kabelkovi, který je předsedou České společnosti paliativní medicíny. Ptali jsme se ho, co je z jeho úhlu pohledu důstojná smrt. Pro mě důstojná smrt je prostor k tomu, abych mohl mít sám vliv na to, jakým způsobem ten můj závěr života bude probíhat. Ale já tím nemyslím to, že ten život ukončím předčasně. A řeknu třeba lékaři, dej mi léky, kolegovi lékaři, dej mi léky, abych umřel, až se rozhodnu, že chci umřít. Já myslím to, že budu schopen říkat, chtěl bych být doma se svými blízkými. Podpořte ty moje blízké. Blízkým bych řekl, jednejte tak či onak s věcmi, které jsem nashromáždil za život. Přátelům bych řekl, pokračujte v projektech, které jsem za ten život rozvíjel. A pokračujte v nich takovýmto způsobem, protože a lékařům bych řekl, dejte mi takové a takové léky, abych třeba méně vnímal bolest, ale prosím, nechte mě třeba při vědomí do takové míry, abych ještě mohl vidět svoje děti. Tohle to je pro mě to slovo důstojné. To znamená, budu na to mít určitý vliv, ale to vůbec neznamená, že bych chtěl ovládnout smrt a umírání. Tak dostatečně pokorný jsem, že si myslím, že to vlastně není možné. Mluvíme o doprovázení nemocných i v těchto finálních životních stádiích. Milí hosté, vaše stručná reakce k tomu, co zaznělo? Já jsem chtěla vlastně ještě doplnit k tomu, co říkala i paní Sýberová, o tom, že vlastně podle výzkumu se lidi nejvíce, ne že by se nejvíce báli bolesti, ale i právě proč třeba by žádali eutanázii, je právě ta ztráta soběstačnosti a že budou závislí na někom jiném. To je ten hlavní důvod, proč se třeba lidé bojí umírání a čeho se nejvíce bojí. A to je třeba pro mě překvapivé, že právě tohle, když už potom do těch domácností jezdíme a naši pacienti jsou upoutáni na lůžko, stará se o ně ten příbuzný ve spolupráci s námi, tak to, že jsou na tom lůžku, je právě to poslední, co by jim jakoby vadilo. Jo, já jsem si taky říkala, že bych nikdy nechtěla někde ležet někomu na obtíž, ale opravdu ti pacienti to neřeší. Oni opravdu řeší každý další den. My vždycky říkáme, dělejme si takové krátkodobé cíle. Může to být opravdu, že se někomu narodí vnučka, nebo s jedním pacientem jsme třeba napsali knihu, že opravdu, když jsem se třeba ptala svých vrstevníků, proč jsou pro tu eutanázii, tak tohle to byl jeden z těch důvodů a nedokázali pochopit opravdu, že když už člověk je v té situaci, že opravdu tohle to neřeší. Že fakt se potom těší na ten každý další den, kdy třeba přijede někdo, syn ze zahraničí a tak podobně. Takže opravdu takové ty výkřiky o té eutanázii jsou podle mě jako mimo. No. Ten strach z bolesti, strach umírání a také ze smrti, je to něco, co ve svém životě občas pociťujete? Teď se ptám velmi osobně. Je to něco, co vás napadá? Tak s přibývajícím věkem tady ta otázka smrti přichází. Moji rodiče zemřeli, tak 64-65 let se dožili. A tak zvláště v tom období, když jsem měl ten věk, tak jak si ta přicházela ta myšlenka, tak kolik mě, Pane Bože, necháš ještě? No a jak to bude? Taky přichází ta myšlenka, že bych nechtěl, abych byl nějak bezmocný, nebo aby se o mě druzí museli starat. Ta myšlenka přichází. Já navážu otázkou, a nebo se zeptám i paní Sýbrové na to, zda má obavu z bolesti a ze smrti, jakožto pracovník ve zdravotnictví. Strach z bolesti nemám, protože jako bývalá anesteziologická sestra vím, že máme dostatečné množství léku a různých postupů, které zamezí, abych prostě měla takovou krutou fyzickou bolest. Ale z čeho bych měla strach, to by byla smrt náhlá. Když bych se na smrt nemohla připravit. Když bych sedla do auta a z toho auta už prostě nedojela domů.
když bych nemohla svým blízkým říct, mám tě rád, mám tě ráda, promiň, že jsem byla tou přísnou mamkou. Ty jsi to tenkrát ale potřeboval, ale promiň, chci ti to říct ještě teď v dospělém životě. Tak spíš tohle to jsou myšlenky, které mě napadají, že bych skutečně si moc přála mít čas, abych se mohla na své umírání a na svou smrt připravit. Vy působíte dámy v hospicu, v hospicích. Píše nám paní Zdeňka, ptá se, zda by mohla být dobrovolníkem v hospicu, když není zdravotník, ale pedagog. Co vy na to? Dobrovolníkem se může stát kdokoliv, nemusí to být zdravotník, ale musí podstoupit kurz dobrovolníků. Každý dobrovolník je zaškolen, má přednášky jak od lékařů, od sociálních pracovníků, takže není to opravdu, že přijde někdo zvenku a hned ho pustíme do rodiny, my do té rodiny, což je opravdu to intimní prostředí, kde mnohokrát tam vstupujeme už jakoby třeba ten tým lékař, sestra už někdy je moc na tu rodinu a ne každý je svolný ještě mít nějakého dobrovolníka, takže opravdu nelze tam poslat člověka jakoby z ulice bez přípravy. Musí to být vyškolený dobrovolník. A právě vyškolenou dobrovolnicí je paní Eliška Kněžková, která dlouhá léta docházela a také dochází do nemocnice, kde provozuje kanisterapii, která je velikou posilou a také zpestřením života nemocných. Vlastně jde o fyzický kontakt pejska s člověkem, s klientem a jde o to, že vlastně ten pejsek předává energii tomu člověku, který tou rukou, kterou já vlastně vedu v srsti toho pejska, třu proti srsti a tím vzniká elektrický náboj, který oživuje zakončení nervů v těch prstech a ta energie vlastně přechází až skoro k lokti té ruky. A vlastně uvolňují se tím spazmické stavy, to znamená křečovité stavy. Potom se pejsek může polohovat buď pod hlavu, na břicho, vedle člověka nebo pod nohy a tím vším přechází ta energie tím třením vlastně do toho člověka. Používá se to nejvíce u mozkových příhod, u autistů, u obrny, u lidí, kteří jsou málo komunikativní, to znamená, že já třeba používám kombinaci kanisterapii, logopedii, po mozkových příhodách hlavně, že za pomocí pejska se snažím toho člověka rozmluvit. V hospicích se také někdy vyskytují zvířátka. Jsou tam jako posila a radost pro ty, kdo jsou nemocní a kdo velmi často jak si už se blíží na tu samou hranici mezi životem a smrtí. Máte takovou zkušenost, paní Síbrová, u vás v Hořicích? U nás v Hořicích v domácím hospici máme andulky. Ty andulky tam máme z toho důvodu, že oni po té chodbě zpívají a nám tam rodinní příslušníci často pláčí. A když se ten pláč smíchá s tím zpěvem těch andulek, tak ten pohled na ty ptáčky prostě přinese nějakou takovou zvláštní radost. Když vstupujeme do rodin našich pacientů, až na malé výjimky se nám nestává, že by nás nevítal nějaký miláček. Buď je to pes, nebo je to kočka, nebo je to pes i kočka. Takže jsme zvyklí na přítomnost těchto mazlíčků v rodinách. Milí diváci, vy nám píšete, je to mnoho pozdravů, je to poděkování, například Pavel T. dokonce posílá hluboké díky za vaši práci. Také paní Noela děkuje za krásný pořad a píše toto. Starala jsem se o tatínka 4 roky, byl ležící, ani nevěděl, že jsem jeho dcera. Když jsem se pro tuto péči rozhodla, nevěřila jsem, že toho budu schopná. Ale boží pomoc byla úžasná a mne to přivedlo také k tomu, že navštěvuji po jeho smrti nemocné. Prostě to ve mně otevřelo lásku k nim. Já zdravím paní Noelu tímto způsobem tady odsud, protože myslím, že se známe dobře. Já jsem velmi ráda, že nám píšete, milí diváci. Pomalu náš pořad se chýlí ke konci, ale já položím ještě velmi důležitou otázku našim hostům. My jsme po celou dobu mluvili o naději, o tom, že nemocný potřebuje, těžce nemocný, nejenom to zajištění těch fyzických, biologických potřeb, tuto péči, ale také starostlivost po té stránce duševní a duchovní. Vy všichni se angažujete na plné úvazky, plně se věnujete nemocným, strádajícím, trpícím lidem. Kde berete naději vy, paní doktorko? To je docela taková zaludná, těžká otázka.
Naději já ve svém životě spatřuji v tom, že je to takové klišé, ale opravdu jako zatím to v mém životě funguje, že všechno, co se děje, tak přichází v ten správný čas a má prostě nějaký důvod. Ať už se mi prostě stalo nějaké trápení v osobním životě, tak prostě mělo to, přesně proč se to stalo, mělo to svůj důvod, ale člověk to třeba někdy zjistí až s odstupem času. Takže jakoby naději ve všem, co dělám, spatřuji v tom. Jsem trošku jakoby fatalista, že mám pocit, že nám prostě nějaký osud byl dán, ale zároveň se snažím v každé životní situaci dělat to maximum, co můžu. A to, co můžu ovlivnit, se snažím ovlivnit a to, co nemůžu ovlivnit, tak prostě nechám být. A v naději, anebo takovou tu motivaci k té práci, to jsem už vysvětlila, ta zpětná vazba od našich klientů. Která je vděčná. Přesně tak, často. To je v 99,9% případů a opravdu mnohdy, jakože si to ani člověk nedovede představit, jakoby like, prostě když tomu pacientovi je dobře, tak my tam chodíme do těch rodin a tam je prostě takové veselo. To není prostě, že bychom tam přišli a tam se všichni káceli a plakali, ale opravdu, když se tomu pacientovi uleví, když zalečíme právě ty zdravotní potíže, což je gro, a potom řešíme ty další, ty psychologické, duchovní a ty jiné potřeby. A opravdu, když je tomu pacientovi dobře, tak je dobře té rodině a je dobře nám a opravdu my se tam kolikrát fakt nasmějeme a právě i tohle je ten motor pro tu naši práci. Otče Bohumíre, naděje, rozdávat naději, to je vlastně vaše práce. A kde ji berete vy sám? Já ji beru opravdu ve víře v Boha, ve víře v Pána Ježíše Krista a také jaksi oživení nebo povzbuzení pro sebe beru v přírodě. Jako hvězdná obloha, to je něco úžasného. Úžasné boží dílo. Krása, mohutnost. A přece ten nesmírný vesmír má svoje hranice a je to lem božího roucha, jak je to řečeno obrazně. A tak tady čerpám naději. Paní Síbrová, vy jste tím slovem naděje pojmenovala i svou knihu. Je to dokonce naplněná naděje. V čem spočívá u vás? Naplněná naděje pro mě znamená hledání cest u lůžek nemocných lidí, u lůžek, kteří odcházejí z tohoto světa. Naděje pro mě znamená rozkrývání toho životního příběhu a vstupování do nitra toho životního příběhu. Naděje pro mě znamená, když se můžu dívat očima svých pacientů na to, že prší, že padá sníh nebo svítí sluníčko. Naděje pro mě osobně je Bůh a jeho život s ním. Naděje pro mě je také ale moje rodina, moji přátelé a především společenství hospice. Za ně jsem zvlášť velmi vděčná, protože jestli někde jsem skutečně mohla svoji víru nějakým způsobem upevnit a nějak v ní dozrávat, tak je to právě tím, že můžu žít ve společenství lidí, kteří se mnou a my mezi sebou sdílíme službu. Sdílíme ji v Bohu, můžeme se spolu modlit. Můžeme spolu den začínat snídaní, ale také modlitbou. A můžeme spolu jít na volejbal. Můžeme si spolu zaspívat u kytary. To, co všechno nám život přináší. Ale víte, největší naděje je, když skutečně jednou se mě zeptal takový můj senior pacient, který měl velké bercové vředy a já jsem mu je každý den jezdila převazovat, tak on se tak jako zpravidla z vršku na mě díval. Já jsem klečela u jeho noh a on mě jednou říkal, víte, sestři, pořád vám zvoní tady mobilní telefon a pořád internet a tak dál a tak dál. Prosím vás, co vy víte o té věčnosti? Nic. Vždyť jste tam nebyla, jako nikdo z nás. Tak co pak máte v ruce? A já jsem si uvědomila, že je to právě ten posvátný okamžik péče, kdy musím dovázat ty nohy, musím si k němu přisednout a řekla jsem mu, víte, přeci jenom něco v ruce mám. Je to život Ježíše Krista. Slyšel jste o něm? A on se tak na mě podíval. Zvláštním způsobem se mu zaleskly oči a řekl, slyšel. Ona mi o něm vyprávěla babička. A já o tomhle příběhu Ježíše Krista mám velkou touhu říkat lidem, pokud mi to dovolí. Milí přátelé, našimi hosty byli Jana Síbrová, páter Bohumír Vytásek a paní doktorka Lenka Lazecká-Delongová. Já vám mnohokrát všem děkuji za vaši práci, za vaši službu, také za vaše svědectví. Děkujeme i my vám. A děkuji také vám, milí diváci, že jste i vy byli našimi hosty. Díky za vaše zkušenosti, za vaše dotazy, také za to, že i vy pečujete o své blízké, jak jste nám psali. Krásný a dobrý večer.